Ahoj lidičky, opět se vracím k Pinnacle Studio 25, toto bude šesté video. Ukážu vám krátkou ukázku, co se může stát, co možná nečekáte. Takže uděláme si nějaké rychlé video na zoologickou zahradu Dvůr Králové. Takže prostě máte složku, berete si soubory, vložíte si ji na osu. Máte tam fotky, videa, tady máme náhled. Nic nám nepřipadá divný. Můžeme si vložit titulek, ještě si to můžeme celý takhle posunout. Vložíme si nějaký titulek na začátek. A napíšete zoo, třeba. OK. Teď nakonec si můžeme dát nějaký další titulek, ale už když píšeme tento titulek, tak už se vám může zdát, že je něco špatně. A to špatně je, že máme jiný formát. Jiný formát videa. Když se podíváme na klasický video, takže video se nám bude přehrávat normálně. Ač je toto náhled, tak tady vidíme černý pruhy. A jednoduchá věc tady je nastavení, takže najdete na ovládací panel, nastavení projektu a tady je jedna zajímavá nabídka. Zjistit formát od prvního klipu. To znamená, když dáme tady OK a najdeme si na tyto označené soubory, tak jako první tady byla označená tato mince s tím, že má jiný formát než klasický video. Jakoby co s tím, tak buď to. Si zmíníte opět formát na to, co chcete, anebo vždycky musíte začínat souborem vložením na časovou osu, kterým chcete mít ten formát hotový. Takže vlastně, když to smažu takhle, ještě dáme delete, teď mě to nechce se smazat, odstranit, tak už to máme odstraněný a najdeme si na video. Vidíte, že obraz je najednou velikánský a pak už můžeme dávat i klidně mince a jiné formáty. A když dáme další video, tak už je to klasický nastavený. Tady se můžeme podívat. Toto ozubené kolečko, co tady máme, tak tím si můžete nastavit profil. Jakoby nastavení časové osy. Takže tady máme poměr, širokouhlí 16:9, zpracování obrázku, regulár 2D, velikost a frekvence snímku. Všechno to jde tady změnit, takže když tady nastavím 4:3, dám použít, tak už se nám tady udělaly černé pruhy. To vlastně má jiný poměr než natáčené video, co jsme měli. Takže když to ještě smažeme a začneme tou mincí, takže vložíme minci a už se tady můžeme podívat na ozubené kolečko a máme tady poměr stran čtvercové video 1:1 a velikost kvalita HD 720x720. Takže vlastně vy si můžete nastavit zpátky třeba 16:9 a tady si můžete nastavit snímky. Takže když tam zkusíme dát nějakou lepší fotku, tak když se podíváme opět na ozubené kolečko, tak uvidíme, v jakém nastavení by video bylo na tom. Máme tady širokouhlí 16:9 a už tady vidíte velikost 4K.
že to je zase jakoby moc velký, takže záleží na vás, jak to uděláte. Buď to si vložíte nejdřív video a potom si tam budete dávat fotky a již vám bude nastavený projekt podle tohoto videa, takže tady máme to Full HD 1920x1080 a pak už nebudete mít černé pruhy. Tady to máme u té fotky, že tady jsou ty černé pruhy, kdybychom je nechtěli, tak tady máme možnost pomocí pravého tlačítka a mělo by tady být měřítko a když tady dáme vyplnit, tak se nám fotka zvětší a již bude bez černých pruhů. Můžeme si to ukázat ještě jednou. Opět máme černé pruhy, dáme měřítko a dáme vyplnit. A tím se nám zvětší fotka. Ono by to šlo udělat ještě jinak, takže zkusíme si dát tady nějaký auto, tady je SPZ-ka, tak to je jedno. Můžeme si dát, označit tuto fotku, tady si dáme editor a můžeme si změnit velikost tím, že ze 100 zvětším na 119 a tady se udělá růžový pruh. Takže to zkusíme ještě jednou, záleží na vás. Pak když bychom dali víc fotek, tak si toto zvětšíme. Ještě jednou. Označíme všechno. Máčkneme pravé tlačítko, dáme měřítko, dáme vyplnit. A vidíte, vyplní se všechny. Takže zachovají poměr, akorát se zvětšejí. Takže to můžeme zkusit ještě jednou. Takže vložíme na 8. Zmáčkneme pravé tlačítko, objeví se nám nabídka, dáme měřítko a dáme vyplnit. A tím se nám vyplnějí všechny fotky, co jsme označili dokupy. Musíme chvilku počkat, ono to chvilku chroustá. Takže si dávejte pozor na to, že v ovládacím panelu, v nastavení projektu a zjistit formát od prvního klipu. Takže tady to je napsané. Detekuje formát podle prvního klipu v projektu. Pokud nelze formát detekovat, bude použít formát na vyšší úrovni. Takže to znamená, když vložíte hlavně fotku v jiném formátu oproti vašim natáčeným videem, tak se pak udělají ty černý pruhy. Tak to je pro dnešek asi všechno. Děkuji vám za pozornost. Doufám, že vám tato informace k něčemu bude. A rád bych vás pozval na další mé videa. Takže pokud se vám toto video líbilo, můžete mu dát like. Pokud se vám nelíbilo, můžete mu dát dislike. Můžete se stát odběratelem mého YouTube kanálu, kde hlavně bude možná každý den přibývat nějaké video o tomto programu. Můžete se těšit, myšlenek mám dost. A kdyby někdo chtěl podpořit moji tvorbu, tak na mých stránkách www.pinaclestudio.tv.cz kontaktech najde více. Všem děkuju za podporu. Mějte se fajn, Honza.